O víkendu se v Praze běžel mezinárodní maraton. V čase 3 hodiny 40 minut ho uběhl můj dnešní host. Na tom by vlastně nebylo nic tak moc zvláštního. Jenomže Nikolaos Mach běžel celý závod v gumových kroksech a cestou dokonce jedl, tuším, kolem 42. kilometru hamburger. Proč? Na to se zeptám přímo jeho. Nikolaos Mach je v DVTV. Dobrý den, zdravím do Bratislavy. Dobrý den, zdravím vás taky do Prahy. Co máte na sobě za boty? Chcete to vidět? Chci to vidět. Tak to je... Čekal jste to? Já jsem to trošku čekal. Aby úplně naši diváci věděli, o čem vlastně mluvíme, tak si pustíme kousek videa z pražského maratonu. Mohl vybrat, jako od běžeckých po žabky, jste si vybral otevřený gumový kroksy. Proč? Je to tak, no proč? Ono to začalo všechno tím, když jsem si pořídil právě první kroksy. Byly to takový úplně jako šílený, blyštivý. Vlastně to jsou tyhle, v kterých jsem běžel ten maraton. To jsou vaše první kroksy, ty, ve kterých jste běžel? To jsou moje první kroksy, ve kterých jsem běžel ten maraton právě. Takže to tak jako symbolicky jsem si je vzal. No a vlastně proč jsem se rozhodl v nich běhat, tak jsem se je pořídil, nahodil jsem je na svoje sociální sítě a vlastně mě hrozně překvapilo, jak ta bota má, jak je nenáviděná úplně. Tak jsem se rozhodl to posunout ještě dál, ty lidi naštvat ještě víc a začít v nich běhat. Uběhl jsem závod, další a teď jsem tady... u vás, a takže tím pádem díky bohu za kroksy. No ne, takhle, musím se zeptat na několik věcí. Platí vás firma Crocs, nebo ne? Zatím ne. Zatím ne, ale byl byste ochoten ten výrobek propagovat, chápu to správně, protože je máte rád, takhle to na mě působí. Jo, určitě, já bych je propagoval asi i kdyby mi neplatili, takže teďka dělám. Mimochodem, pardon, to neberte osobně, ale jste trošku měkej, měl jste to uběhnout bez ponožek, protože to by byla skutečná výzva. To by bylo hrozný. Hlavně ono, ještě den předtím hlásili, že bude pršet, a to kdybych neměl ty ponožky, tak to je vizuju v prvních 500 metrech. Dá se sdělit ten pocit z toho, jako já vím, jaký to je chodit v kroksech, ale nedokážu si vůbec představit, jaký to je v nich běhat, a už vůbec ne desítky kilometrů. Dá se ten pocit nějak sdělit? Já už jsem to někomu vysvětloval, ono to není zas takový rozdíl od těch běžeckých bot, aspoň teda pro mě, pokud se běží pomalu, což ten maraton se běží hodně pomalu, pokud člověk neběží v kroksech sprintem, tak si myslím, že zas taky rozdíl není. Je to pohodlná měkoučká bota. Jo, teď jste myslím multifunkční obuv. Rozumím, teď jste myslím zarmoutil dost firem po celém světě, protože jste jejich jako vypiplaný boty za mnoho tisíc korun přirovnal ke kroksům, protože se v nich dobře běhá pomalu. Samozřejmě, že to není úplně stejný, samozřejmě. Jasně. Vy jste ale na druhou stranu neměl úplně špatný čas, protože 3:40 na maraton, jako to prostě, to je jako slušný čas, který se jako ve společnosti dá říct, a všechno je v pořádku. Zajímalo by mě, jestli jste v těch kroksech trénoval. V těch kroksech netrénuju. A trénujete? Trénujete jenom důležitý závody se běhají v krokse. Jasně. A trénujete vůbec? Chodím si občas zaběhat. Já jsem jako mladej, před pár lety jsem dělal intenzivně atletiku, takže naběháno toho mám spoustu a myslím si, že to by mě zatím vydrželo. Úplně si dokážu představit, jaký bych měl pocit, kdybych běžel a někde, dejme tomu na 20. na 30. kilometru, by mě předběh týpek v kroksech. Pravděpodobně bych to zabalil a šel bych na tramvaj a jel bych domů, protože prostě bych si říkal, že to vůbec nemá význam dál. Tak by mě zajímalo, co vám říkali soupeři. Pár takových tam samozřejmě bylo. U některých mi nepřišlo ani, že to bylo ze srandy. Že byli opravdu jako naštvaný. Vlastně na druhou stranu se jim vůbec jako nedivím. Ale většina to brala s úsměvem, pochválili boty, buď to běželi dál rychlejc, nebo mizeli za mnou.